i na kinematografii dopadla pandemie. Finanční přínos projektů natáčených v České republice přitom loni Státní fond kinematografie spočítal na téměř 9 miliard korun. Hostem Ecofinu je tak dnes ředitelka fondu Helena Bezděk-Franková. Dobrý den. Dobrý den. Předpokládám, že ta čísla budou letos úplně jiná. Můžete nám přiblížit, jak filmaři přežívali to pandemické jaro, zda se něco natáčelo v létě a jak situace vypadá nyní? Tak my si musíme vlastně říct, že co se týká kinematografie nebo filmového průmyslu, tak se nebavíme jenom o realizaci výroby nebo natáčení. Ty souvislosti jsou daleko širší, hlavně teda jedním z hlavních problémů je, že jsou zavřená kina, respektive během celého roku v rámci nouzového stavu napřed byly zavřená, pak se postupně s různýma omezeníma otevíraly, pak se zase znova zavíraly, takže první věc, která vlastně je ta strašná, je ta, že vlastně kina jsou v totálním propadu. To samozřejmě má vliv na distribuci a to samozřejmě má vliv potom na výrobu, nebo respektive to, že producent má film, ale nemůže ho nasadit do kin, protože jsou zavřená. Takže to je vlastně, jako by ta epidemie postihla celý ten řetězec. Co se týká natáčení zahraničních filmů, tak samozřejmě takovou frekvenci, jako byla minulý rok, jsme mít ani nemohli, protože sice tady velké množství filmových produkcí bylo a i přes epidemii zůstalo a i přes epidemii natáčelo, natáčí se i teď aktuálně, ale samozřejmě jedná se převážně o takový ty velikánský filmový produkce, který mají finanční prostředky na to každý den testovat prostě, já nevím, 400 členů štábu. Takže dotočil se Marvel, dotočil se Carnival Row, teď se aktuálně točí s mírným přerušováním asi tři další Netflixy a Amazony. Nicméně Wheel of Time se zastavil a doufáme, že se zase jako rozběhne, až bude trošku lepší. Nicméně to natáčení je samozřejmě poměrně komplikované. A jestli to dobře chápu, podle toho, co jste říkala, tak to uzavření těch kin odsouvá i další plánované produkce, protože v studiím leží filmy v trezoru a oni čekají, až se budou moci pustit do kin a nenatáčit další. Tam se dostáváme do strašně jakoby složitýho ekonomického, jakoby ekonomické problematiky. Jedna věc je ta, že těm producentům, českým i zahraničním, ležejí doma v poličce natočený filmy, který samozřejmě oni potřebují uvést v kině a nikoli na online. Tuhle tu debatu, zdali filmy určené do kin je dobrý hodit nebo nehodit na online, prodat Netflixu nebo někomu podobnému, to je vlastně debata, která je celosvětová. Co se týká českých filmů, tak je potřeba si říct, že vlastně 80% tržeb z promítání těch filmů jde právě z kin. A těch 20% je vlastně online, což je strašně málo. Takže prostě českému producentovi nebo evropskému producentovi se v žádném případě nevyplatí ten film teďka v tenhle moment dát do kina, protože samozřejmě zpátky ty peníze nemůže dostat. My jsme letos jako Státní fond kinematografie extrémně podpořili distribuci, což znamená, že v momentě, kdy nám vlastně v těch letních měsících nepřišla do distribuce žádný zahraniční film, tak jsme vlastně tu distribuci drželi těma českýma filmama, kterýma jsme dodotovali tu distribuci. Takže jsme aspoň nějaký výdělek a nějaký systém vymysleli, jak to udělat, aby v těch kinech, která se na chvilku otevřela, aspoň něco bylo. Ale v Americe, kam se dává do kin jenom americký obsah, tak ty byly celou dobu zavřený. Druhá věc je ta, že všechny firmy a seriály, které vyrábějí platformy, tak už všichni během epidemie viděli 30krát. Takže problém nastává ten, že Netflix a Amazon točit potřebuje, protože potřebuje pro své diváky a předplatitele další obsah. Takže vlastně musíme se dívat na to, kdo natáčí a pro jaký druh zpřístupnění natáčí. A ten, co zpřístupňuje primárně na onlineu, tak ten natáčet nadále potřebuje. Ten, který zpřístupňuje primárně v kině, tak ten zatím drží a do kin nic nedává. Pro mě je to téma streamování hodně zajímavý a bylo vidět už před pandemií, která ho ještě prohloubila a vyrojilo se jenom tenhle rok a předešlý rok spousta nových velkých streamovacích platform. Jak vy se díváte na budoucnost kinematografie z tohohle pohledu kino versus streamování? Myslíte si, že se to bude posouvat ještě víc směrem k tomu streamu, nebo ty kina budou i nadále, jak říkáte, naprosto
nejzásadnější zdroj příjmů pro filmové produkce? Tak musíme si říct, že kino znamená sdílený zážitek. A když to vezmu, že člověk je vlastně druh savce a živočicha, který se rád sdružuje, tak si myslím, že ty kina samozřejmě vydržej. Samozřejmě dojde i k tomu, a ta epidemie to opravdu urychluje, že spousta diváků nemá na to kino úplně jako čas, takže vlastně volí to koukat se na některé filmy na online. To znamená buď to legální nebo nelegální, bohužel i ty nelegální. Jsou prostě lidi, kteří jako nemají potřebu jít do kina, protože to pro ně znamená nejenom to, že musí někam jako někde sedět 2 hodiny, ale zároveň doprava tam, doprava zpátky 5 hodin. Takže prostě si ten film prostě pustí na Netflixu, na HBO nebo někde jinde. Máme Aerovod, máme Da Films. A samozřejmě takový diváci jsou a takových diváků přibývá. A ta situace se mění v tom, že ten film si musí najít diváka. Nikoli, že prostě jako čeká, jestli ten divák dorazí za ním. Tady ta situace se mění. Ale druhá věc je ta, že prostě všichni filmoví fanoušci musí, nebo ne musí, chápou a mají to tak sobě zažitý, že prostě premiéru Star Wars, Jurského parku, nebo velkých filmů, jako je Nabarvený ptáče, to se prostě musí vidět v kině. To vám ta televize, i když máte tu obrazovku, sebevětší nenahradí. Když si vezmete, my jsme předminulý rok restaurovali film Spalovač mrtvol. Když se díváte na Spalovače mrtvol v televizi, tak ten zážitek v tom kině je mnohonásobně větší. A to samý platí u všech těch výpravných filmů, kde prostě hraje důležitost jako každý detail. A to je to, co to kino prostě jako má v sobě a zatím ten divák vždycky bude. Samozřejmě se stane to, že filmy menší, které nejsou tak výpravní, eposní a prostě barevný a zajímavý a wow, tak na ty se dá samozřejmě koukat a bude to tak, že se na to budou lidi koukat na online. Druhá věc je samozřejmě ta, že se potom děje to, že i seriály, které jsou primárně vyrobené pro online, ale můžou být zpřístupněny v kině. Takže vlastně ta hranice koukám se doma, anebo koukám se někde v kině, se naprosto stírá. A to jak na straně toho, že online může být samozřejmě v kině i v obráceně. Jak hodnotíte programy státu, státní pomoci zaměstnancům i OSVČ na jaře a nyní na podzim v té druhé vlně? Z pohledu branže. To je poměrně komplikovaná skutečnost. Jedna věc je, že Státní fond kinematografie během té jarní vlny vypsal 3 extra mimořádné výzvy. Jedno bylo na kina, druhý bylo na distribuci a třetí bylo na development neboli vývoj. To je to, co udělal Státní fond kinematografie. Pak samozřejmě byly takový ty OSVČ bonusy, pak bylo COVID nájemné 1, teď je COVID nájemné 2. Velký problém je COVID kultura 1, COVID kultura 2, odkud samozřejmě z nějakého důvodu audiovize kompletně vypadla. Jedním z důvodů bylo, když máte Státní fond kinematografie, který funguje a vypisuje výzvy úplně stejným způsobem, jako kdyby epidemie nebyla. Což znamená, že my vypisujeme, ano, přesně podle plánu, výzvy na vývoj a to jak dokumentárního, tak hranýho, tak animovaného, to samý výroba, to samý distribuce. Všechny tyhle ty výzvy, které jsou normálně, tak jsou i nadále. To byl jeden z argumentů, proč jsme vypadli z COVID kultura. Problém je ten, že se k tomu neřeklo to B. A to B znamená, že fond může podporovat vždy pouze selektivně, což znamená vybírám ze všech žádostí, nikoli plošně sanuju kohokoliv. A druhá věc je, že ta podpora směřuje na konkrétní projekt. Projektem není úhrada malně vynaložených výdajů, například co se dělo distributorům, že vlastně, já nevím, vymysleli distribuční kampaň, vytiskli hromadu plakátů, kde byl prostě film a k tomu bylo datum premiéry duben a potom se zjistilo, že v dubnu nic není a jsme zavřený. Tak to prostě ten distributor zaplatil, je to marně vynaložený výdaj a ten mu nemůže nikdo kompenzovat, protože není v COVID kultura. Potom se děje to, že české filmy nebo české koprodukční filmy najednou začaly ztrácet sponzory, protože spousta firm, který dává peníze jako koprodukční product placementový vklad do výroby,
tak samozřejmě v rámci epidemie šetření a propadů škrtla PR-ovou položku. Takže spousta filmů, který mají dotace na výrobu, takhle nemůže zahájit tu výrobu z toho důvodu, že jim chybí soukromí peníze. Fond vždycky ty dotace dává procentuálně. 10% celkového rozpočtu, 15%, 25%, 30%. A ten zbytek, ten producent, musí někde sehnat. Myšlenka, že by fond dával 100% dotace, sice v kuloárech běhá, jsou to samozřejmě strašně vtipný fámy, ale není to pravda. Fond vždycky dává minoritní část toho, co si ten producent musí sehnat. A to je jedno, jestli to je podíl distributora, nebo koproducentský vklad, anebo soukromé peníze toho vlastního producenta, anebo nějakých jeho partnerů. Takže tadyhle se zastavilo i tohle. Kromě marně vynaložených výdajů vlastně odpadávají standardní sponzoři, který prostě na výrobě filmu participují. Takže vlastně se zasekl ten systém ty výroby a toho financování i tadyhle z této strany. A čekáme, co se bude dít dál. A můžete nám přiblížit, jakým způsobem fond vybírá příjemce těch pobídek? Pobídky jsou zase úplně něco jiného. Státní fond kinematografie má dvě sekce podpory. Jedna sekce se jmenuje podpora, druhá sekce se jmenuje filmové pobídky. Filmové pobídky jsou 20% uznatelných nákladů, což je všechno české. Zahraniční producent přijede, najme si českýho servisáka nebo servisní společnost a tam už sežene a všechno natočí na klíč. A všecko, co je český, dostane 20% vratku, neboli slevu. A to se vypočítává a posílá tomu producentovi až poté, co už on všechno uhradil, natočil a je hotovo. Předloží audit uznatelných nákladů, ověřený auditorem, my to zkontrolujeme a vyplatíme pobídku. Úplně na konci. Dotace, neboli podpora, ta se vyplácí na začátku a selektivně o ní rozhoduje Rada Státního fondu kinematografie. Což znamená, vypíše se výzva na podporu kinematografie, okruh výroba kinematografického díla, pošlou se scénáře, rozpočty a tak dále, explikace a rada z 30 přihlášek, žádostí vybere 10. A těch 10 vybraných je podle toho, jak splnili kritéria. Důležité je dramaturgický oblouk, mezinárodně srozumitelný téma, jestli ten film má nějakou exportovatelný potenciál a tak dále. Což znamená, preferují se filmy, které se dají prodat, vyvízt ven, dostat na zahraniční festivaly. Takže vlastně jsou to filmy, které splňují nějakou uměleckou kvalitu. Paní Franková, já vám moc děkuji za rozhovor a držím vám palce vám i všem filmařům, a aby co v nejlepším stavu dokázali přežít tu současnou těžkou situaci. My si to na fondu přejeme taky a budeme vždycky dělat všechno pro to, aby se to povedlo. Děkuji a nashledanou. Nashledanou.